Moje jméno je Nikol Bartešová a je mi 18 let. A proč se do našeho pořadu přihlásila? Chce dokázat své rodině a přátelům, že je dobrá kuchařka. Tanec. Do této soutěže jsem se přihlásila z důvodu, že mi nikdo nevěřil, že umím vařit, že to vůbec uvařím. Tak jsem to zkusila. Hledáme mrkev a celer. To je celer? Určitě. Prosím, že akorát. Krásně rostou. Ještě bych na to určitě dala vařící vodu, aby se to vlastně změkčilo. Je ještě brzy na to hodnotit, ale zatím se zdá, že Nikol trochu v kuchyni tápe. Snad jsou to jen počáteční rozpaky. To rozvaruje jen tak zmrznuté meso? Se nám rovnou neuvařilo. Sorry, kuře, ale potřebuju tě polívky. Teď se měli napracovat ty kachní prsa, která musíme vždycku... Tak ona ho rovnou uvarila. Jsou nohy, jsou křídla. A prsa, si chápu, tak bude tady. A... Hostitelka neví, kde má kachna prsa? No tak to neví asi vůbec nic. Tak to jo, to... Já si myslím, že je ještě hodně zmrzlá, tak proto mi to vůbec nejde, co fakt nedá. Kachna je taky zmražená. Jo, tady já asi selhá příprava. Takže to dáme zpátky, protože to je ještě hodně zmrzlý. Jak jsme si všimli, tak to prostě zalijeme úplně na maximum, ať je to, to prostě měkký. To mesko asi po kachni, to je klasická hýha, takže tam pokud jej nevybehne velmi teplota, tak by asi to nemala prepálit. Má už nějaký uvařený vnitř? Ale se nevadí. Prsa. To je ona kuchárka jak jáče. To je boj tohle. Hurá, podařilo se. Tak, tohle křídlo nepotřebujeme. A proč Nikol nekoupila rovnou kachní prsíčka? Těžko říct, asi nevěděla, že se to tak prodává. To se není možný. Co to tady je? Jaká kůstka. Jo, ale už se to rýsuje prostě. No, ať jsem jí zlomila nohu. Tak. Fuj. To jsme se započili. A je to... Ona koukala How to Basic, že? Isto. Ona robí parodiu na to čet. Já jsem šikovná. Jedno to prso no? Je na světě. No i když. Já myslím, že to je určitě prso. Prostě nemůže být srdce nebo něco takového. Prostě bude prso. Jo, určitě. Oh, to je komedie. Spíš tragédie. Co tam máme za překvapení? Fuj. Co je? Tak. Životný výkon dala, Scotty. Ještě, že má Nikol jen tři chody. Ještě, že tak. Už jsem ani jeden nemá zatím hotový. Velký boj byl, ale nakráli jsme si prsa. Tak mě teď napadlo... Já jsem kuchár a to má moc bolí, to ti verím. Ty kokos, to musíš krvácat strašně, nebo už to má len minutu. Tak mě teď napadlo... Všechno v pohodě, stíhám. To je určitě... Co ti jebe? No, špekový knedlíky dneska nestíhám, takže budou jenom houskový a bramborový. No. Ty vypadají tak nějak tak zajímavě. Favorit, ahoj. Než to tam necháme. Sebojoné. Dáme tam. Ježišmarja, já jsem udělal špatně. Ne, špatně znovu. Tak, to by bylo. A teď rychle prostřít, pomodlit. No hovorím, že to je How to Basic, chlapci, však on furt s vajcami robil a potom bych vyhazoval. Sebojoné, dáme tam, ježišmarja, já jsem udělal špatně, ne, špatně znova. Tak to by bylo. To a teď rychle prostřít, pomodlit a čekat na zázrak. To je doba. Je co s načatým večerem. Po polívce přišla hodně dlouhá pauza. Asi tak hodinu 20 minut, což mě přijde teda otřesný. Čekáme už dlouho. Co? To je brutální. Ona jim dala polievku a za hodinu 20 jim donesla druhé jedlo. Ale koko. Oni mají
nevíš. Jo, teda nevím, ale jako... Proč jim dala kompot? Nevím, teda... Ale to, počkej, to už... Toto toho... Počkej, to je píčka. Dala kompot, to mám. Pojďte do mě. Pohodě, hele, pohodě, fakt. Na férovku. Čeže je u konce. No spíš par... Ty to, jaké bych se tam já přihlásil. Presně. Je než večeře. Desert mi nechutnal, byla to tragédie, celý večer byla tragédie, atmosféra byla šílená. Desert byl sice trošku horší, ale v podstatě dal se zjezdit této formě. Desert byl jedno velké fiasko. Vůbec nechápu, proč jsem vlastně přihlašoval do té soutěže. Podle mě ta holka vůbec nevěděla, co má dělat, a taky tak dopadlo. Hrozný, šílený. Nicole se snažila, ale rozhodně to nestačilo. Jsem zvědavej na ty dnešní body vodíky. To bude něco. Nicole za dnešní večer, který se mi nelíbil, ale snažila se aspoň nás pohostit dobře, dávám 4 body. Nicole za dnešní výkon hodnotím bodný 5. Niky za dnešní výkon dávám 3 body. Nicole za její značně nepovedený jmény bohužel dávám 3 body. Ale tak píču. Teď samozřejmě budu asi do rána sklízet tohle nádobí, jakože tady málo. Ale stálo mi to za to. To píče, to já se tam můžu přihlásit, chat. To já bych se tam mohl jisto přihlásit. Nový Dodge Charger. Kokot. Zajímavé, no. Dobré, pěkné. Jistě bych se v tom chtěl zodvěst. 2020. Píče. Rodinné auto, no. Hej, také. Také, že na rožky, když jdeš, víš. Pre mlieko a tak. Tresku. No, pre tresku, když jdeš. Zajímavé, no. Tu kabel, brojí 20 bitou. Link nějaký klik. Mercedes-Benz, no, G-čko. Kurva, 200 tisíc. Čo ti jebe? Chlapci, takéto G-čko. Normálne, originál, G-čko. Páči sa vám či nie? Nebral by som to, no. Áno. Hej? Mhm. Ja by som to nebral. Počkej, zase, čo v tom aute stojí 200 tisíc? Ča, vieš prečo? Lebo oni sú vraj nejako ručne robené, tí auta do píče, vieš? Vraj. Preto to má takú cenu, preto to má takú cenu. Vraj, počul som o tom tiež, neviem prečo to stojí tak moc. Ručne robené, no. Ale vraj je to nejako ručne robené, skladané do píče. A 200 tisíc nechápem, prečo? Mercedes. Komu sa to ľúbi? Veľa ľuďom sa to ľúbi, jebe. Ja nepoznám ano, človeka vlastne, ktorému sa to neľúbi, chlapci, ale tak to je bambus. Není to bambus? Ľúbi som si to. Počkaj, není to bambus, Mercedes? Je to bambus, chlapci. Lebo je to bambus. Ste? Do piče, kde to je? Vydrž. Pozri sa. Hneď dva linky pod sebou. Tak mi povedzte, či by ste chceli radšej toto. Kde to je do piče? To pred chvíľkou, čo som zatvoril. Ja by som chcel jednoznačne... Keby niekto povedal, že keď si tam vydepilovať vajca, vieš, tým kokotom, čo už to je navždy, čo sme tam boli s Restom, a že dá mi takéto auto, tak by som to asi podstúpil. Kevin, ty čo? Si predstav, že by ti do vajec normálne, do vajec by ti také impulzy elektrické dávala, ak mi na brucho a aj Restovi aj na hruď. Ne, tým autom nechal po vajce prejsť. A ja... Aj obočie by si si vytrhal, že? Všetko, Kevin, úplne všetko by som si nechal. Kľudne aj obočie, chlapci. Kľudne by som si ho maloval, to vyjebané obočie nejako, aby som si ho nalepil tam naspäť nejako. Aj by si sa vyspal s chlapcom? Či by som...